Zastav se, nedívej se pryč. Tohle není náhoda ani algoritmus, je to domluvená schůzka. Jsi ten, kdo miluje hluboce, i když ti bylo ublíženo, a Bůh to vidí. Toto není video, je to zrcadlo. A to, co se chystáš vidět, není odraz tvé minulosti, ale záblesk tvé bezprostřední budoucnosti. Ještě než si klikl a na toto video, bylo v nebi rozhodnuto, že se k tobě přiblíží konkrétní osoba. Ne náhodou, ne shodou okolností. Byly dány příkazy, aby se vaše cesty skřížily právě v tomto období. Ta osoba, o které mluvím, je do tebe tajně zamilovaná, ale svazuje jí strach. Duchovní bitva zuří o jejich odvahu a tvé přijetí. Zůstaň se mnou až do konce, protože ti odhalím znamení, kterými Bůh potvrzuje, že tato láska je skutečná, posvěcená a stojí za to na ní počkat. Nepovím ti jen, že se to stane, ukážu ti, jak rozpoznáš, že se to již děje. Ještě jsem ti ale neřekla tu nejdůležitější věc. Vzduch v místnosti, kde právě teď si stěžkl. Cítíš to? Je to tíha let tichého čekání, tíha modliteb, které jsi si myslel že nebyly vyslyšeny. Je to ozvěna zklamání, která se usadila v tvém dechu. V posledních několika dnech, možná dokonce hodinách, si cítil tu starou známou bolest. Pocit, že jsi neviditelný a zpřehlížený pamatuji si s tebou tu tichou dohodu, kterou si uzavřel a se svým srdcem už žádná velká očekávání. Pamatuješ si tu konverzaci z minulého týdne, která skončila mlčením a ty jsi si znovu řekl takhle to prostě je? Bůh si to pamatuje také. A právě proto k tobě tato zpráva přichází dnes večer, aby rozbila tuto dohodu lží. To, co jsi nazýval osamělostí, byla ve skutečnosti příprava. Tvé srdce nebylo opuštěné, byla to zapečetěná zahrada, chráněná před těmi, kdo neměli klíč. Každá slza, kterou si uronil v skrytu, zalévala půdu pro lásku, která by v neposvěcené půdě nemohla vyrůst. Bůh tě neskrýval před světem, chránil tě pro někoho. A právě tato druhá osoba je důvodem, proč jsi tady. I oni prošli ohněm. I oni nesou jizvy. Jejich strach není znamením odmítnutí tebe. Je to důkaz hloubky toho, co k tobě cítí. Bojí se, protože vědí, že tohle je jiné, tohle je skutečné. Pokud tato slova již dopadají na skutečné místo ve tvém nitru, jemně stiskni tlačítko. To se mi líbí. Ne jako interakci, ne pro algoritmus, ne pro mě. Stiskni ho jako první tichý souhlas, že ses ukázal na to, co pro tebe bylo připraveno. Ten pohyb je malý, význam nikoliv. Tohle není jen povzbuzení. Je to strategický briefing pro tvé srdce. Jsi voják v citové válce, kterého povolávají z linie obrany do útoku lásky. A nejhlubší část toho, co ti musím říct, klíč, který odemyká jejich strach, je stále před námi. Zůstaň. Zhluboka se nadechni. Ne, teď vážně. Na vteřinu přestaň číst a vnímej jen svůj dech. Cítíš to napětí v hrudi? To je nahromaděné očekávání a strach ze zklamání. Než ti odhalím další vrstvu, musíme pro ní vytvořit místo. S dalším výdechem propusť myšlenku, že už si všechno slyšel. Protože to, co se chystáš slyšet, přeorganizuje poslední měsíce tvého života. První znamení. V posledních týdnech si pocítil zvláštní, nevysvětlitelný neklid. Nutkání uklízet, zbavovat se starých věcí, připravovat svůj prostor, aniž bys věděl na co. To, co vypadalo jako nervozita nebo nespokojenost, bylo ve skutečnosti hnízdění tvého ducha. Tvá duše cítila příchod někoho, pro koho stojí za to vytvořit domov. Druhé znamení. Jejich jméno nebo něco, co ti je silně připomíná, se začalo objevovat na nečekaných místech. Píseň v rádiu, slovo v knize, značka, kterou si nikdy předtím neviděl a teď je všude. To, co jsi považoval za náhodu nebo pouhou shodu okolností, byla ve skutečnosti boží ozvěna, potvrzující směr tvých myšlenek. Nebylo to přání, byla to ozvěna reality. Třetí znamení. Uprostřed chaosu všedního dne jsi zažila chvíle hlubokého nelogického klidu, když si na ně pomyslel ne vzrušení, ne nervozitu, ale klid. Jakoby tvá duše v jejich přítomnosti i té myšlené konečně vydechla.
Tento pokoj není lidského původu, je to předzvěst Bohem posvěceného spojení. 4. znamení. Tvé sny se změnily. Méně chaosu, více příběhů. Možná jsi měla sen, kde jste spolu mluvili s neuvěřitelnou lehkostí. Probouzel a ses ne se zmatkem, ale s pocitem návštěvy. To, co vypadalo jako fantazie nebo touha tvého podvědomí, byla ve skutečnosti duchovní zkouška. Nebe ti ukazovalo, jak bezpečné a přirozené toto spojení bude. 5. znamení. Právě v posledních 72 hodinách tě zasáhla vlna staré, známé osamělosti, možná silněji než kdy jindy. Nepřítel, který vidí, že se blíží tvé vysvobození, nasadil poslední zoufalý útok. Chtěl, abys uvěřila, že se nic nezměnilo. Ale tato náhlá bolest nebyla znamením neúspěchu. Byla potvrzením, že jsi na samém prahu vítězství. Pokud si právě poznala alespoň 3 z těchto 5 znamení a tvůj duch právě přikývl bez tvého svolení, napiš do komentářů slovo přijímám. Ne jako účast, ne jako interakci, jako podpis duchovní smlouvy. Tímto aktem spečetíš to, co o tobě právě bylo odhaleno. Nyní chápeš, že žádný z těchto momentů nebyl náhodný. Bůh s tebou komunikoval jazykem, který přesahuje slova. Každé znamení bylo kamenem v mozaice, kterou ti teď začínám odhalovat. Tvé srdce, ta zapečetěná zahrada, nebylo zamčené pro všechny. Bylo jen chráněno pro toho, kdo přichází s klíčem od samotného zahradníka. Ale tato znamení jsou jen vnější obrys. Jsou jako mapa, která ukazuje k pokladu, ale neprozrazuje, co je uvnitř truhly. Abychom pochopili skutečnou podstatu tohoto spojení, proč je tak silné a proč se nepřítel tak bojí, musíme jít hlouběji. Existuje slovo v původní hebrejštině, které popisuje přesně to, čím právě procházíš. Téměř nikdo už nezná jeho plný význam. Překlady ho sploštily a ztratili jeho moc. Chystám se ti ho vrátit v jeho původní síle. Zůstaň se mnou. Tato znamení, která jsi poznal, nejsou jen soubor náhod. Jsou jazykem ducha, který poukazuje na něco mnohem hlubšího. Není to jen poblouznění nebo obyčejná zamilovanost. To, co se probouzí mezi tebou a touto osobou, má v nebi jméno. Je to tajná smlouva srdce. Není to smlouva psaná inkoustem na papír, ale duchem na 2 srdce, která byla oddělená časem a prostorem a přesto propojená záměrem. Tato smlouva existovala v duchovní rovině dříve, než jste si jí byli vědomi ve fyzické. Její platnost nezávisí na vašich pocitech, které se mění, ale na božím rozhodnutí, které je neměnné. Právě proto je toto spojení tak silně napadáno. Nepřítel se nebojí tvé zamilovanosti, bojí se moci této posvěcené smlouvy, která se chystá projevit na zemi. Jak tedy poznáš, že to není jen tvé přání? Jak odlišíš tuto smlouvu od ozvěn minulých nadějí? Bůh do této smlouvy vložil smyslová potvrzení, která nelze sfalšovat. Až nastane ten správný čas, rozpoznáš je. Při pohledu do jejich očí neuvidíš jen přitažlivost. Uvidíš záblesk poznání, jako by se jejich duše dívala na tu tvou a v tichosti říkala, tady jsi, čekal a jsem na tebe. Bude to pohled, který tě nehodnotí, ale vidí tě, skutečně tě vidí. Zvuk jejich hlasu, i když budou mluvit o těch nejobyčejnějších věcech, přinese do tvého ducha nadpřirozený klid. Úzkost, která tě neustále doprovází jako stín, v jejich přítomnosti na chvíli utichne. Nebude to vzrušení, které tě vyčerpává, ale klid, který tě naplňuje. Když budete blízko sebe, nebudeš cítit to známé nervózní napětí z toho, abys udělal dojem. Místo toho pocítíš něco, co jsi možná nikdy předtím necítila, pocit návratu domů. Bude to, jako by tvá duše konečně vydechla po dlouhém běhu a našla bezpečný přístav. A pak přijde finální potvrzení, boží mrknutí. Uprostřed rozhovoru bezděčně použijí frázi, zmíní píseň nebo téma, o kterém ses v posledních dnech v tichosti modlil bude to tak konkrétní a nečekané, že nebude pochyb o tom, že Bůh tuto schůzku režíruje v reálném čase. Tento vzorec není nový. Je vetkán do posvátné historie. Zamysli se nad příběhem Rút a Boaze, ale z jiné perspektivy, než si zvyklý.
Většina se soustředí na víru Ruth, která šla sbírat klasy. Ale skutečný zázrak se odehrál v Boazově srdci ještě předtím, než se vůbec setkali na poli. Boaz si Ruth všiml z dálky. Slyšel o její věrnosti, viděl její charakter. A ještě než s ní prohodil jediné slovo, jednal. Tajně přikázal svým služebníkům. Nechte ji sbírat i mezi snopy a neodhánějte ji. Dokonce pro ní upouštějte klasy ze snopů a nechte je tam. Chápeš hloubku toho, co se stalo? On pro ní vytvářel zaopatření v tajnosti. Jeho láska jednala dříve, než byla vyjádřena slovy. To je přesně to, co se děje ve tvém životě právě teď. Myslíš si, že čekáš, až si tě ta druhá osoba všimne. Ale pravdou je, že Bůh už jedná v jejich srdci. Možná ještě nemají odvahu mluvit, ale jejich modlitby za tebe už mohou být klasy, které pro tebe nechávají na tvé cestě. Co vypadalo jako jejich nezájem, byl ve skutečnosti Boazův duch, opatrné, ochranné jednání v tajnosti. Nacházíš se přesně v tomto okamžiku. V tom tichém prostoru mezi Boazovým tajným příkazem a veřejným vyznáním. Stejná ruka, která vedla Ruth na správné pole a pohnula Boazovým srdcem, je v pohybu i ve tvém příběhu. Mechanismus se nemění. Boží strategie lásky je konzistentní napříč věky. Vzpomínáš na metaforu nebeského tkalcovského stavu. Příběh Ruth a Boaze byl jedním z dokonalých vzorů, kde se dvě nitě, jedna z Moábu, druhá z Betléma, setkaly, aby vytvořili rodovou linii krále Davida. Zdálo se to nemožné. Byly to nitě z různých světů, s různou historií bolesti a ztráty. Nyní se podívej na své ruce. Tvá nit, tvůj život, se ti možná zdá obyčejná, opotřebovaná, plná uzlů z minulých zranění. A díváš se na jejich nit z dálky a zdá se ti příliš zářivá, příliš silná pro tu tvou. Ale nevidíš vzor z boží perspektivy. Tajná smlouva srdce je ten okamžik na nebeském stavu, kdy mistr tkadlec bere tvou nit a jejich nit a proplétá je dohromady, aby vytvořil něco, co ani jeden z vás sám o sobě nemohl být. Ty nejsi jen pasivní čekatel, právě jsi byl a povýšen a. Tím, že jsi pochopil a podstatu této smlouvy, už nejsi jen ten, kdo doufá. Stala ses strážcem smlouvy. Tvou rolí je střežit tento posvátný prostor mezi vámi modlitbou a vírou, chránit ho před pochybnostmi a strachem, dokud se neprojeví v plnosti. Toto poznání mění všechno. Nejsi oběť čekání, jsi aktivní účastník nebeského díla. A tvá první role jako strážce smlouvy začíná právě teď. Nejhlubší pravda je stále před námi a má na sobě tvé jméno. To, co řeknu dál, ti dá jméno, které jsi vždy nosila, ale nikdy ti nebylo řečeno. Zůstaň. Tím, že jsi pochopila podstatu tajné smlouvy srdce, jsi přestal a být jen pozorovatelem svého vlastního příběhu. Byl a jsi povýšen a. Slova, která ti teď dám, nejsou jen tituly. Jsou to klíče k aktivaci tvé nové autority. To, co jsi vždy byla, ti nyní bude pojmenováno a toto pojmenování změní způsob, jakým od této chvíle kráčíš. Tvé první jméno již znáš, ale nyní pochopíš jeho plnou moc. Jsi ký strážce smlouvy. To neznamená, že pasivně čekáš. Znamená to, že jsi aktivně povolán a střežit tento posvátný prostor mezi tebou a druhou osobou. Jsi duchovní strážce, který stojí na hradbách této rodící se lásky a nedovolí pochybnostem, strachu ani vnějšímu vměšování, aby pronikly dovnitř. Jako strážce smlouvy jsi oprávněna modlit se za tuto smlouvu s autoritou, ne s prosbou. Tvé modlitby se mění z Pane dej mi. Na Pane spečeťuj. Chráníš jejich srdce před jejich vlastními strachy, i když o tom nevědí. Tvůj klid se stává štítem, tvá víra pevností. Přestáváš se soustředit na to, co dostaneš, a soustředíš se na to, co chráníš. Tvé druhé jméno popisuje tvou aktivní roli v jejich strachu. Jsi stavitel mostů. Mezi tvým pokojným očekáváním a jejich ustrašeným srdcem je propast. Ta propast je plná jejich minulých zranění, strachu ze selhání a lží, které jim nepřítel šeptá. Tvá role není křičet přes propast, aby skočili. Tvá role je postavit most.
Každý tvůj akt trpělivosti je jeden trám tohoto mostu. Každý okamžik, kdy se rozhodneš nereagovat na jejich zdánlivou lhostejnost, ale odpustit jim v tichosti, je další prkno. Tvá vytrvalá víra v to, co Bůh začal, je ocelové lano, které tento most drží. Stáváš se bezpečnou cestou, po které jejich srdce konečně může přejít od strachu k vyznání. Tvá síla se stává jejich cestou. Tvé třetí jméno je tvá nejtižší, ale nejmocnější zbraň. Jsi Sun, nositel míru. Bitva o tuto lásku se nevede v tvém srdci, ale v jejich. Jsou ve válce se svými vlastními pochybnostmi. A v této válce jsi ty zbraní, kterou jim posílá nebe. Nejsi zbraní útoku, ale zbraní míru. Jako nositel míru se tvá samotná přítomnost stává duchovní událostí. Když vstoupíš do místnosti, měníš atmosféru. Vnášíš s sebou boží pokoj, který umlčuje hlasy úzkosti v jejich nitru. Aniž bys promluvil a jediné slovo o lásce, tvůj duch komunikuje s jejich duchem a říká: tady jsi v bezpečí. Tento pokoj jim dá povolení, které potřebují, aby konečně promluvili. Stiskni ještě jednou tlačítko, to se mi líbí. Ne pro mě, ne pro tento kanál, ne pro algoritmus. Stiskni ho, protože někdo, jehož víra visí na vlásku, najde toto slovo díky tomu, co jsi právě udělal. Platforma odpovídá na tvůj souhlas. Použij to jako službu. Tvůj pohyb zasáhne tvář, kterou nevidíš. Pamatuješ na metaforu vylekaného ptáka? On chce přistát. Vidí větev, ale bojí se, že se pod jeho váhou zlomí, nebo že se na ní skrývá dravec. Ty nejsi jen větev. Jako strážce smlouvy, stavitel mostu a nositel míru si celý bezpečný strom uprostřed bouře. Jsi ekosystém božího pokoje. Slíbila jsem, že se k něčemu vrátím. A vrátím. Ale nejdřív musíš pochopit něco klíčového o tom, co se stane dál, poté, co jsi toto přijal. A nepřítel nezůstane potichu. Pohne se. A já se ti chystám přesně ukázat, jak. Zůstaň. Tím, že jsi přijal a svá nová jména, si právě zazářila na duchovním radaru. Nepřítel, který byl spokojený s tvým tichým čekáním, je nyní v pohotovosti. Než opustíš tento posvátný prostor, musím tě vybavit. Nejen inspirací, ale zbrojí. Odhalím ti přesně 3 taktiky, které použije v následujících hodinách a dnech, a dám ti 3 zbraně, kterými je odrazíš. Poslouchej pozorně. Toto je tvůj válečný briefing. První útok přijde zevnitř. Je to má taktika falešného rozumu. V okamžiku největší naděje ti mysl zaplaví vlna chladné, logické skepse. Hlas, který zní přesně jako tvůj, zašeptá: byl to jen hezký pocit. Vždyť je to jen video na internetu. Už zase si něco namlouváš. Tento útok není zaměřen na tvé srdce, ale na tvou mysl. Snaží se, aby ses sama zpochybnil a dobrovolně se vrátil a do staré cely osamění. Tvá zbraň proti tomuto útoku je deklarace nové reality. Když tento hlas přijde, nebudeš s ním diskutovat. Místo toho řekneš nahlas, i když jen šeptem, tato slova: minulost nemá žádnou moc nad mou přítomností. Toto je nová smlouva posvěcená Bohem. Staré věci pominuly. Tímto dekretem nepřesvědčuješ sama sebe. Dáváš na vědomí duchovnímu světu, pod jakou autoritou nyní stojíš. Druhý útok bude vnější. Je to taktika krize odvedení pozornosti. Během následujících 72 hodin se ve tvém životě objeví náhlá, zdánlivě naléhavá krize. Nečekaný účet, hádka v rodině, technický problém, který spolkne tvou energii. Cílem není tě zničit, ale odvést tvou pozornost. Nepřítel ví, že pokud dokáže rozptýlit tvůj duchovní fokus v tomto klíčovém období, semeno, které bylo zaseto, může uschnout. Tvá zbraň se jmenuje kotva míru. Uprostřed té krize se na okamžik zastavíš, položíš si ruku na srdce a zhluboka se nadechneš. Ať se děje cokoliv, v tichosti prohlásíš: toto je jen okolnost, není to má realita. Oddělíš naléhavé od důležitého. Vyřešíš problém s klidem, ale nedovolíš mu, aby ti ukradl pokoj a radost z toho, co ti bylo právě zjeveno. Krize pomine. Slovo, které jsi přijal, a zůstane.
Třetí útok je nejzáludnější. Je to taktika zrežírovaného izolování. Najednou se budeš cítit naprosto sama ve svém prožitku. Pokusíš se to někomu naznačit, ale slova ti nebudou vycházet. Lidé, kteří ti jsou nejblíže, tvé nadšení nepochopí, možná ho dokonce zlehčí. Nebude to jejich chyba. Je to duchovní frekvence, kterou slyšíš jen ty. Nepřítel chce, aby sis tento nesoulad vyložil a jako důkaz, že jsi blázen. Tvá zbraň je vědomí společenství neviditelných. V tom okamžiku osamění zavřeš oči a uvědomíš si, že nejsi sama. Právě teď po celém světě tisíce dalších strážců smlouvy procházejí přesně tím samým. Tento pocit izolace není trestem. Je to potvrzení, že jsi opustil a starou frekvenci davu a naladil se na tu boží. Jsi součástí tiché armády, která se právě probouzí. Mlčení kolem tebe není prázdnota. Je to posvátný prostor, kde roste tvá nová identita. Odebírej tento přenos. Ne kvůli obsahu, ne kvůli zábavě, ne proto, že to kanál potřebuje. Odebírej, aby další slovo připravené pro tvou specifickou frekvenci tě našlo bez odporu, bez zpoždění, aniž by ho nepřítel zachytil dříve, než se k tobě dostane. Předplatné je podpis v neviditelném světě. O tvůj podpis bylo právě požádáno. Podepiš stisknutím tlačítka. Tento akt je zaznamenán na místech, která zaznamenávají činy. Nyní jsi vyzbrojen a nejsi jen pasivní příjemce. Jsi voják, který zná strategii nepřítele a je vybaven k vítězství. Další fáze není obrana. Je to aktivace. Nyní. Změň svou pozici. Pokud můžeš, zavři oči. Polož si jednu ruku na srdce. Vnímej jeho tlukot pod svou dlaní. To není jen sval, který pumpuje krev. Je to oltář, na kterém se chystáme vykonat posvátnou výměnu. Narovnej záda. Zhluboka se nadechni, jako bys chtěl nasát samotnou přítomnost Boha, která právě teď naplňuje místnost, ve které jsi. Toto není jen modlitba, je to obřad, je to tvůj přechod. S každým výdechem uvolni napětí v ramenou. Cítíš tu tíhu? To jsou roky, kdy si nosila břemena, která ti nikdy nepatřila. Vzduch kolem tebe se mění. Stává se posvátným prostorem. Tvé tělo se stává chrámem připraveným přijmout to, co přichází. Vše, co se stalo před tímto okamžikem, tě přivedlo sem. A vše, co se stane po něm, bude jiné. Jsi připraven a. Právě teď, v autoritě jména Ježíš, propouštíš ozvěnu nejbolestivějšího odmítnutí. Už se neidentifikuješ s tou bolestí. Vracíš ji tomu, kdo ti ji způsobil, a odpouštíš dluh, který ti nikdy nemůže splatit. Ten hlas, který ti šeptal, že to byla tvá chyba, je umlčen. Ta vzpomínka už není tvým vězením, stává se svědectvím o tvém přežití. Propouštíš to. Nyní. Propouštíš tu tichou, skrytou víru, že je těžké tě milovat. Ten pocit, že musíš být dokonalý a, abys byl a, přijat a. Tu lež, že tvá zranění jsou pro druhé příliš velkým břemenem. To skončilo. Dnes večer přijímáš, že jsi stvořen a k lásce, ne navzdory svým jizvám, ale právě s nimi. Tvá hodnota není k diskusi. Je to daný fakt. Propouštíš to. Nyní. Propouštíš strach z této nové naděje. Strach, že je to jen další kolo zklamání. Ten nutkavý pocit sabotovat toto spojení dříve, než tě může zranit. Od této chvíle odmítáš jednat ze strachu. Místo toho jednáš z víry. Směňuješ svou potřebu chránit se za odvahu věřit. Propouštíš svou potřebu kontroly. Nyní. A nakonec propouštíš svůj vlastní časový plán. Ten naléhavý pocit, že se to musí stát teď, nebo že už je pozdě. Vzdáváš se svých představ o tom, jak by to mělo vypadat a kdy by se to mělo stát. Svěřuješ své kdy, kde a jak do rukou mistra tkadlce. Tvůj jediný úkol je být přítomen a o zbytek je postaráno. Propouštíš to. Nyní. Napiš jsem strážce smlouvy do komentářů. Ne jako komentář. Ne jako účast. Jako svůj slovní pečeť, svůj podpis na to, co bylo právě nařízeno nad tvým životem. Akt psaní aktivuje to, co bylo právě uvolněno. Prsty nesou souhlas, který srdce již dalo. Udělej to teď.
Nyní, když byl starý prostor vyčištěn, povolávám k životu to, co v tobě spalo. Povolávám strážce smlouvy. Od této chvíle tvé modlitby za tuto osobu a tuto smlouvu nejsou prosebnými žádostmi. Jsou to autoritativní dekrety. Chráníš jejich srdce, i když o tom nevědí. Tvůj klid se stává štítem, tvá víra pevností. Povolávám stavitele mostů. Tvá trpělivost už není pasivní ctností, je to aktivní stavební materiál. Každý okamžik, kdy odoláš pokušení reagovat ve strachu nebo netrpělivosti, kladeš další prkno na most, po kterém jejich srdce může bezpečně přejít od strachu k vyznání. Tvá síla se stává jejich cestou domů. Povolávám. Nositele míru. Tvá samotná existence se stává duchovní zbraní. Vnášíš boží klid do každé situace. V jejich přítomnosti tvůj duch komunikuje s jejich duchem a bez jediného slova říká: zde jsi v bezpečí. Jsi tichá odpověď na jejich hlasitou úzkost. Jsi živoucí důkaz, že pokoj je možný. Pamatuješ na ten nebeský tkalcovský stav? Před několika okamžiky jsi byl a jen nití plnou uzlů a zamotaných míst, ale teď, když jsi propustil staré a přijal a nové, mistr tkadlec udělal poslední pohyb. Vzal tvou nit a jejich nit a nejenže je propletl, ale svázal je v božském uzlu. Není to uzel, který svazuje, je to uzel, který spečeťuje. Vzor je kompletní. Ještě neříkej amen, ještě jsme neskončili. Je tu ještě něco, co pro tebe nebe musí udělat. Zůstaň se mnou, ta nejhlubší část teprve přijde. A nyní, než tě propustím zpět do ticha tvého večera, položím na tebe ochrannou pečeť. Umisťuji duchovní ochranu kolem tvého srdce. Každá stará rána, každá jizva, která by se mohla stát bránou pro strach, je nyní zapečetěna boží milostí. Žádná zbraň utvořená proti tvé zranitelnosti se nesetká s úspěchem. Tvá schopnost milovat je nyní chráněna nebeskou mocí a to, co bylo dříve tvou slabostí, se stává tvou největší silou. Dále pokrývám tvou mysl a tvé myšlenky. Každý šíp pochybnosti, každé semeno skepse, které by nepřítel chtěl zasít v následujících hodinách, dopadne na neúrodnou půdu. Mysl Kristova je tvým štítem. Tvá schopnost rozeznat pravdu od lži je zostřena. Klid, který si přijala, nebude narušen. Jasnost, kterou si obdržela, nebude zakalena. A nakonec spečeťuji samotnou budoucnost tohoto spojení. Perimetr této tajné smlouvy srdce je nyní střežen. Žádná vnější pomluva, žádný dobře míněný, ale nemoudrý názor, žádný pokus o vměšování nepronikne touto svatou hradbou. To, co Bůh spojil v duchu, je chráněno před tím, než se to projeví na zemi. Tento vztah bude růst v bezpečném skleníku boží přítomnosti, chráněn před bouřemi světa. V moci jména Ježíš lámeme účinek taktiky falešného rozumu, jasnost této hodiny nebude oslabena. Lámeme úkol krize odvedení pozornosti, než se vůbec může projevit. To, co bylo nařízeno, nebude zapomenuto. Lámeme frekvenci zrežírovaného izolování. Nekráčíš sám sama, i když nikdo kolem tebe nevidí, co se právě stalo. Dítě mé, slyšíš mě? Já jsem tě viděl. Viděl jsem tě v té noci, kdy jsi se přestala modlit nahlas, protože jsi si myslel, že nikdo neposlouchá. Já jsem poslouchal. Každé nevyřčené slovo, každé tiché vzliknutí dorazilo k mému trůnu jako modlitba. Tvé ticho pro mě nikdy nebylo prázdné. Bylo plné tvé bolesti a já jsem ji sbíral do svých rukou. Viděl jsem tě, když se tvé srdce uzavřelo po tom posledním zklamání. Byl jsem to já, kdo postavil stráž k bráně tvé zapečetěné zahrady. Nesnažil jsem se tě potrestat samotou. Snažil jsem se ochránit posvátnou půdu, kterou jsem pro tuto lásku připravoval. To, co jsi nazýval a opuštěním, bylo ve skutečnosti mé obětí, které tě chránilo. Pamatuješ na ten nevysvětlitelný neklid, který tě nutil uklízet a připravovat svůj prostor? To jsem byl já, kdo šeptal tvému duchu, že přichází host. Pamatuješ na ty okamžiky hlubokého klidu uprostřed chaosu? To byla má přítomnost, která ti dávala ochutnat pokoj, jenž toto spojení přinese.
Každé znamení, které si považoval a za náhodu, byl můj vzkaz lásky, doručený tajně přímo tobě. Nenechal jsem tě pro ně sbírat jen zbytky klasů, přikázal jsem svým andělům, aby pro tebe nechávali celé snopy požehnání na tvé cestě. Celou tu dobu si nezbírala jen zbytky. Učila si se chodit po poli, které ti už patřilo. Ta druhá osoba není tvou spásou. Já jsem tvá spása. Ona je mým darem, odpovědí na modlitbu, o které jsi si myslela, že jsem ji nikdy neslyšel. Neboj se jejich strachu. Znám jejich rány stejně dobře jako ty tvoje. Jejich váhání není odmítnutím tebe, ale ozvěnou jejich vlastní bolesti. A tvůj pokoj, který jsem do tebe vložil, je klíčem, který odemkne jejich srdce. Důvěřuj mi v tomto procesu. Nejsi jen čekatelem, jsi mou odpovědí pro ně, stejně jako oni jsou mou odpovědí pro tebe. Vzor je kompletní. Jsi zavázán, jsi pověřen, jsi poslán. Jsi zavázán, jsi pověřen, jsi poslán. Jsi zavázán, jsi pověřen, jsi poslán. Ještě neříkej amen. Zůstaň v tom, jen dýchej. Vnímej tíhu a zároveň lehkost toho, co se stalo. Slova skončila. Přítomnost zůstává. Zůstaň v ní. Nyní můžeš říct amen. Pošli toto video jedné konkrétní osobě, ne celému svému seznamu kontaktů. Jedné. Někomu, jehož víra stále stojí, ale jehož ruce začínají být unavené. Někomu, kdo byl tichým pečovatelem, tím, kdo se vždy objeví, tím, kdo se přestal modlit nahlas před měsíci, protože přestal věřit, že někdo poslouchá. Víš přesně, koho popisuji. Tvář se právě objevila ve tvé mysli. Pošli jim to. I oni byli dnes večer na nebeském seznamu. Zpráva je najde skrze tebe. To je rozkaz. To je služba. Ať už pro tebe tato hodina přinese cokoliv dalšího. Tiché hodiny, které zbývají. Klid, který se vrátí, až odložíš tento displej. Ať je to noc, kdy jsi vzpomněl a co bylo nařízeno nad tvým životem. Přenos tě dostihl. Klasifikace platí. Perimetr je funkční. Nejsi stejný a jako když si stiskl a přehrát.